Čauky. Začneme vlog spolu a letíme spolu do Milána. Na 3 dní. Pozor, kolik máme kufru? Málo. Takhle? Na 3 dní? Myslíte, to stačí? Asi jo. Jo. Asi jo. Točiť, papa. Proč vlastne letíme do Milána? Letíme tam na press trip s Lašem. Ideme na takú parfémovú konzultáciu, na predstavenie noviniek. Jo. Nového parfému od Lašu. Kde sú parfémy, tam sme my. Takže to bol osud. Asi tak, až to, že ideme spolu, bol tiež osud. Co ako samozrejmosť. Počkejte, tento človek si koupil dáta do Milána. Že som retardovaná a nevedela som, že nemusím. Už tak od roku 2018. Hovorím, že ja žijem v roku 2017, takže neviem. Ja mám svoje dáta neomedzené a ja si kupujem teraz do Milána, som si kúpila e-simku, ktorú som si vlastne nemusela kúpovať. A říkám, když jedeš do Vídne, tak je kupuješ dáta a ona, ne. Říkám, tak kde je ta logika? Tady máme naše letadlo. Už jsme v Miláně. Žvu, protože jinak slyšet. Takže musíme křičet, aby počuli. Je tady úplně na hovno počasí, ale my myslíme pozitivně. Manifestujeme. Se všichni pozerají na nás. Už jsme hvězdy, jo, jo, jo. Kam jdete? Do Milána. Letiště do centra je tak minimálně hodina, jo? Abyste viděli. Neviděli jsme. My jsme přijeli do hotelu. Hotel se nazývá 21 Stories. Nevím. No, něče také. 21 House of Stories. Zatím ještě 2 hodiny musíme flákat. A pak už nás ubytujou, jo? Jo. Dáme si kávčo a mňámky. Mňámky. Miláno, Miláno. Buongiorno. Buongiorno, muchacho. No, tato ulička se mi líbí už. A jsme v Miláně 5 minut. A už Nora nakupuje. My jsme v takové jakože breakfast restauraci, nebo jako kavárně, nevím, jak se to nazývá. Nora má kombuču. To stojí 5 euro, já si to bude aspoň taká originál kombuča. My jsme v Miláně. Ale já jsem si myslela, že přijde taká čerstvá spravená. No a co, jaká je? Jakože dobrá, ale čekala jsem je. Každý, ať nemajím toto. Úplně obyčejné kombuče. A já mám nějaký kefír. Šuora kefír. Ale ne ten kefír, který myslíme my. Úplně jiný. To je, že vodový kefír se to tu volá. Uh-huh. Kefír. A mně je to lepší. My máme tady pořádnou porci. Pěkný nožík. A avocado toast a scrambles. Jsme ve Sephoře, samozřejmě. Ušetřené rovná se zarobené. My jsme našli nějakou absolutně novou pro sebe značku. Tady jsou extrémně špičivé lesky. Centrum! My jsme tady, kde se všichni fotí. Milion lidí. Děkujeme lesk. Jak to vyzerá? Nějaká babka, která... What? Já se vidím v tvojom telefoně. Která se zbláznila. Jsme trošku to přecenili asi. Ne, s konturkou to bude fajn, a keď bude naličené, ale tak to jsem si aj myslela, že to bude vyzerať na hovno. Čo si koupila, Nora? Ani to neukázali. Boty, mám ich málo, nemám si čo obuť, tak ja som chudera. Tak takovýhle topánky si koupila Nora. Poď, ukáž se. Ale náhodou to je damička, to je damička, ale extrém, kámo, extrémně. Takhle vypadá pokoj. Takový celkem zajímavý nějaký loft styl, vypadá to dobře. Pojďme udělat check. Bathroom. Yeah. No a tady už máme něco připraveného, nějaké dárečky. A tady máme dárečky, sprchový gel, bomba, podle mě toto je krem na tělo. A ještě něco na vlasy. A chystáme se, jo? Já jsem vzala Noře takovou žiletku, ona mě poprosila. Já nemám doma žiletky, protože já jsem vylejzrovaná, ale okolo tetovania to nemůžu lejzrovat.
a tam je raz trochu piesme, to zabudlo. Takže my sme ready na event, ale nemôžeme najít presne, kde sa to nachází. Milán je tak plus 15 teďko, strašná zima. A Nora nemá ani silonky. Možná bude mít problémy. A my furt hledáme místo, kde to je. No a my sme zašli niekam a normálne nemôžeme otevřiť zpátky dveře, takže asi tady dneska bude naši event. Otevřeli sme to, yeah! Tak sme to našli. A tady môžeme skúsiť parféme. A to je ten nový. Tak sme skúsili Alinu. Tam nám moc nevoní. O, Nero. Taká trošku pánska, ale pekná. Ty dvě jsou naše favority. Nora is creating content. Krásný prostor, co? Ako vidle tady prostor máme, tam máme voňavky, tam barmany. Tady máme parfémy další, ochutnat, počúchat teda. A tady budeme mít večerží a koktejly, jo? Jo. Dáme si něco dobrýho. Už máme teda první drink a je to Sole Mio. Je to na základu džinu. A každý koktejl, ktorý dostaneme, je podobný nejakému parfému, jo? Takže... A toto je akože matching lash perfume San, Alina a Nero. No asi jo, niečo tam cítim takového, jak tá Alina. Citrusy, niečo také. No, no. And what you have to do, after take a sip of your plain cocktail, that as I said is the standard of the flavor of your own brain for this cocktail, you will just have to pop this lovely strip of paper and do it right here. No, tuto máme teraz nastriekaný parfém. A keď si ho dáme tuto, tak vlastne keď sa napijeme toho drinku, tak cítime, ako vonia ten parfém. Čiže sa nám ako keby prepoja čuch a chuť. Je to zaujímavé. Cítite proste tú chuť aj vonu zároveň. To je nový zážitek nejaký, normálne. To by ma nikdy nenapadlo. To vôbec. A teďko sme vzali ten samý drink, ale už máme iný parfém. To je nový parfém Alina, ktorý je více takový květinový. Předchozí byl takový spíš citrusový. Pojďme porovnat, jestli jakoby se ta chuť toho koktejlu změní nebo ne. Čo, změnila se? Mně teďko přijde sladší. Hej, jdem vyzkoušet je. A už nám přinesli první jídlo. Stejný koktejl, ale s jinou vůně. Tentokrát je to... Voňou Nero, čo se mi strašně páčí. Nejlepší vůně ze třech těch předchozích. Doteraz sme skúšali tento istý drink s vôňami San, Alina a Nero. A Nero je teda... Bože, strašný vôňa. Teďko ja mám o hodne horšky. O hodne. Podľa mňa nám tam dali aj viac alkoholu. Je to také možné. No, máme tady lasagne, je. Samozrejme všechno vegan. Veľmi dobré. Čo to je? Extrémne dobrý. A maso tam ani nechybie. Další jídlo. A máme tady poslední koktejl a je extrémně těžký. Nora říká, že to má nějak oud. A presi to tak aj chutí. Desertic time. Tiramisu. Taste check. Dobrý. Carrot cake. Love it. Good morning. Dneska je další den a my máme breakfast. Venku je extrémne špatné počasí, asi budeme vymýšľať, co budeme dělat všude uvnitř, protože jinak prostě nejde. Prý, manifestujte. A tohle jsme manifestovali, počasí nevyšlo. Nora ani nemá
teplé veci. No, počasí teda nepočasuje. Počasí nepočasuje. Jak míli odjedeme, tady bude 27, 26 a teďko je 13. Tomu se hovorí zákon schválnosti. Jo. Ale my jsme, myslíme pozitivně. Přesně tak. Kdo ještě takovýhle počasí zažije než my, že jo? Takže máme štěstí v podstatě, správně? To je, kdyby pršelo na svatbu, to je taky ke štěstí. Tady je tolik lidí. Jak se to nazývá? Kde jsme? Nevíš? To nevím. To je Bára. My jsme tady. Dneska budeme si vybírat parfém. Takže my jsme v Lush obchodu a jdeme teda vybrat nějaký parfém. Který nám bude sedět nejvíc. Já si myslím, že vyberu ten Lord of... A já si myslím, že ten Nero. Takže uvidíme, jestli nás přesvědčí na nějaký jiný, ale myslím si, že spíš nepřesvědčí. Děláme pěnu. Pořádná pěna. Body sprays we love. Bet. Čus. Máme perfume consultation. Zatím tento je můj favorit. Další parfém. This was very good. How? What it was the name? Cardamom coffee. Okay. Další parfém, který jsme oblíbili, jako my už máme 4 favority. To je 6 favorito. No, měli jsme teďko to konzultaci a jsme pěkně v prdeli, protože... Nevíme, který. 5 parfémů se nám jako... Já 6. Mě 6. A my jakoby jsme schopni, no, se tady úplně ztratit. Ale doufám, že aspoň 2. Dva. Prosíme. Konec jsme vybrali každá 2 parfémy. A Nora vybrala si které? Já jsem si vybrala Nero, čo není můj typ vůně, lebo je to citrusová vůně, ale je to krásné, velmi se mi to páčí, ale to jsou, takže jsem si vybrala. A ještě Flower. Flowers Barrel. Ano, a ten si vybrala i Máša. Jo, a ten druhý jsem vybrala samozřejmě Lord of Miss Ruth, protože ten to jsem prostě já. Ten je těž super, ten je těž super. Darečky, první, ten nejlepší samozřejmě je ten Lord. Lord, mimochodem u nás v Praze se prodává a nestojí nějak extra, 80 euro, což... Ale velký, hej. Je to extrémně dobrý parfém, já doporučuji vyzkoušet, pokud máte rádi těžší parfémy, sladší, těžší. Unikátné. Unikátní, extrémně dobrý, takový prostě přitahující, sexy parfém, extrém. A další parfém máme, který možná ani se neprodává u nás, nejsme si jistý. Ten jsem si brala já. Jo, a ten má aj Nora a to je Flowers Barrel. A extrémně unikátní parfém, takový jakože ano, je sice flowers, orientální prostě flowers. V životě jsem nic také necítila. Ano, je to prostě něco úplně jiného a spicy flowers, takhle bych to řekla. Ano. Je to prostě spicy, spicy květy. No, jedeme Šalínou a do hotelu, vyzvedneme naše věci, kufry a pojedeme do apartmánu, které už máme rezervované a zaplacené. To se konečně přestěhovali, jo? Jenže... Je to ono! Je! Tam bylo takovéhle to křeslo, chceš mi říct. Ano, ale že tam je dole nafotený jaký gauč. A to celé prostě působí. Úplně jiná. Prostě velké ubytko, ale potom je to... My jsme mysleli, že to bude úplně jinak vypadat a tady je nějaké extrémně divné křeslo, prostě takhle přede mnou telka, máme stoleček,
No nic. Jsme extrémně hladové, extrémně nasráté. A co je toto prostě? Můžeme tady ještě někoho asi zobrat s sebou. My máme dost, podívejte se. Díky bohu jsme měli v apartmanu obrovský dážník. Největší dážník, jak jste viděli. To je slunečník. A on je tak obrovský, že my tady altánok. Ani... Altánok. Pojď. No, konečně máme jídlo, ježiši, my jsme tak už vyřízené. Akorát skončila siesta a prostě tu je skoro všetko zavreté ještě. A my jsme sem došli do nějakého pofiderného baru, který je v bytovke. Došli jsme sem, jsou tu dvě časnici a jedna jediná babička. Prostě to vyzerá jako ich babička tých časníků. My jsme došli, ta babička nás hejtovala, že jsme moc prevoňané. Nebyla to zapnutá žiadna hudba, takže prostě oni na nás jako kúkali jak na výkuk, jak retardov. Každopádně dám nám dvojitú vodku a ideme na to. Nora, ukáž, jakou šálu si požívala. Boli teraz asi že vo štyroch obchodoch, ktoré vyzerali, ako keby sa zasekli v komunizme a proste tam mali veci, že po 300 eur a ja som len tam prišla ako taký ten škrečok z TikToku s tými veľkými očami, že prosím, mne je zima, ja potrebujem niečo na seba. A ona mi zrazu zadelila, že 80 eur za šalt. Ja že... No a našli sme potom tento za 40. My jsme přišli do restaurace, která se specializuje na pasta. Velmi pěkná a pozrite se na tu stránku, že? Přišli jsme na doporučení, to doporučuji dělat v Itálii, protože... Ani je to vůbec drahé. Jo, je to mis kusy. A že vraj, je, jsou to, že vraj to mají nejlepší cestoviny v celom... kde jsme? V Miláně. V Miláně. Tak podívejte se na toto. Cože, wow, to je extrém. Dáme sa test. Extrém. Finally sluníčko, yeah! Jdeme zase do Láše. Jdeme na workshop. No, dávaj, dávaj, běž. Ideme si vyrobiť bomby do kúpele. Takže nejdřív vezmeme citric acid powder, blue mix. To je kyselina citrónová. Růžový puder. So we're gonna put some of the pink to start to make our bath bomb. Přidáme teda ten puder. Our compounders are very strong in this. Mixing. It's a natural ingredient. E lascia squirrel il parfum ancora tutto sì. Okay, now mix it. Go, go. Jo, takže máme tady takové ty formičky. To asi bude jenom po slovensky, ale... New products that don't need packaging because... No a teďko tvarujeme to. Dora, davaj. Nenahlíme. Přidali jsme další vrstvu. Takže takhle jsme ty dvě části propojili. A máme tady růžičku. Jdeme dělat další bombu. Modrou. See you. No, it's not. Yeah. Oh, this color I like. Yeah. These are the seaweeds. Yeah. Yeah, you can tell that the mood is completely different. Yeah, definitely. We go from something that is very relaxing and good for a little bit of chill to something that is very energizing. It smells so good. Arama seaweeds. Go for it. Thumbs. Yeah. Používáme sea salt. Vibes. Yeah. Oh. So now we're gonna put some sea salt. Make it much salty. Yeah. Okay, so. Go for it, mix it if you want. Yeah. Sustaining and protecting wetlands. Nám se to nějak nepovedlo s Norou. My jsme si úplně uverili, že křivá bomba. Udělali jsme to. Very important. Because can I... Jsme měli lasagnu. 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 A jdeme po městě teďka šumrat šmušmat.
pýtať peniaze. A hlavne spot Milana. Dobrý deň, pane policajte. Strašne nevtipný. Vôbec. Aspoň by sa mohli... Why so serious? Aspoň by sa mohli usmať, ne? Milano, Milano, Milano. I'm looking for... with a big bow. A tady sme v tej hlavnej pasáži, byli sme v Louis Vuitton, žiadneho akoby budúceho manžela sme tam nenašli, jo. To je problém, pro mňa. Ďalší croissant, tentokrát pistácový. Dneska proste žereme, pijeme a... A miniem. A utráceme. Nori, čo sme kúpili? Oblečenie. Ukáž? Byli sme v Uniqlo. Sama biela. Niečo na leto. Veľmi farebné. Veľmi doporučujú Uniqlo. Nora třeba nevedela. Je tam, a to už som taky v nejakom vlogu hovorila, že je proste extrémne kvalitné oblečenie. Mega kvalitné. A za dobrou cenu. No, máme tady nejaké krásne námestí. Nejaké policajti. Sú hviezdy, ty policajti. Máme nejaké námestí. Mini šalínka. Proste to dávajú ako dementi teraféon. Chceme pořádne poháre. Norika, čo povídáš, kde sme? Prdeli. Sme v nejakém parku, ale fakt ako bolo to extrémne krásny. To je takový nejznámejší park v Miláne, no. Všetci sa tu na zemi piknikujú, na lavičkách sa tu boškávajú, večia psov, hrajú. Veľmi príjemné. To je taková krása. Taková to krása. No, myslím. Myslíš nás? Jo. Wow, to je úplne krásna ulička. To je něco pro místní. To musíš vážit tak 40 kg, aby som. Dáme zase další pero v dalším místě. To je Campari. To je Campari. To je silný. To je něco extra věc. Náš posledný večer v Miláne, co si o tom myslíš? Paráda, konečne sme našli pekné spoty. So bad, it's my only wish. Posledný den a večer, ráno v Miláne. My máme tady konečne snídanie, na ktorú sme čekali. Po hodine, hodine a sme tu same v celej tejto raňajkárni. Mne už nič sa prekvapí. Let's do it. Dobre, stati. Thank you. Bon appetito. Bon appetito. Najeme sa. Mám lievance a ideme už pomaly domov. Večer už sme v Praze a ja ešte dneska večer spím u Máši, pretože sa nemám ako dostať do Trenčína. Dobre. Akože takový... bolo to super, Melania. Užili sme si to. No. To bol náš taxík, my sme nečekali takovýhle odvoz a ešte takový extrémny chalán tady je úplne akože klidne odveste nás kaukoliv. Aj do Trenčína. Klidne odveste. My sme už na letíšte a dáme si testoviny na pool. Ďakujeme Lars za zařízenie priority, pretože nemusíme stať tú obrovskú frontu, ktorú vidíte za Norou. Tak už sme... u konce našeho výletu. Je teplo a už chcem sedieť a potrebujem cíkať a som smetná. Dobrý. Takže my sme v Praze a jedeme domů ke mne. A ja idem domov až zajtra, pretože už sa nemám ako dostať domov, takže ešte idem prahovať na den, jo. Bolo to super, užili sme si to, sme radi, že poslední dva dny byly aj teplé. Áno, chytili sme akoby možná až moc dobré počasie zrovna, ale stejne sme sa to užili, bolo to super a ďakujeme Láško Smetík za to, že nás tam pozvali, bolo to fakt ako skvelý zážitek. A Milan sa nám vybil, sa sluníčkom je to lepšie tam, že? No to, vodosť. Vy musíte mať dážnik, všetko je lepšie. Jo, tak jo, ďakujeme krásky, že nás sledovali. Sledujte nás! Sledujte nás a ďakujeme, dajte odber, like, koment a to je všetko. Srdíčko v komentářích.
Ahojte.